Rozhodl jsem se skrze nadační fond Neuron podporovat ty, kteří se aktivně snaží vyvolávat v žácích, ve studentech zájem o vědu už na středních školách. Věřím totiž, že touha po vzdělání se v lidech formuje už velice brzo. Není to až na vysoké škole, ale je to už někde ke konci základní školy, na střední škole. Velice často to nejsou jenom ty jednorázové překvapení, jako být na hvězdárně, vidět hvězdy, nebo vidět výsledky a nějakých velkých chemických objevů. A jsou to ty silné, inspirativní osobnosti, které studenti potkávají ve svém životě a které nesmazatelným způsobem ovlivní potom jejich budoucí kariérní dráhu. A proto jsem se rozhodl podporovat cenu pro středoškolské pedagogy, pro ty, kteří aktivně a s nadšením vedou mladé lidi k vědě.